Ještě? To neznáš? Vyčuču. Nejlepší, že nemám bikardil. Ty, tebe sere. Jo, že nemám bikardil. Ty to sere. Bikardil, Stefinka tě zdraví, protože taky nosí je pozdravovat, na ní neodpověděl smrtem. A pak byla řekla, ty chceš rádlo, ani ahoj nesekneš. Tak to taky teď to normálně. Ráda, on mi neřekl ani ahoj. A neřekla ahoj. To ti nestojím ani to pozdrav. Ale to bude všechno. Ne, chápeš? Chápeš, že to uvidí? No právě, tak to tam nedáme to. Řekni aspoň ahoj. Dneska ty chceš rádlo. Má to jít pořádky. Chudák se na tom YouTube lekne. On se na to dívat nebude. Já mu to pošlu. To mi víš. Ricardo Slavková, to jsem nevěděla. Pokud mi napíše na blog, koment smrdíš, tak to určitě četl. Ano, to Teda četl. tam budou čtečky. Nebo tam budou ty osobné čtečky. On neumí odpovědět, ale tečko. A pak člověk... Třeba je to mordovka. To nenapadlo, co to znamená v mordovce. Aha. Ačko. Ačko. Ačko jsou čtečky. A. On chtěl, aby... Ne, tečka. To znamená do myšlenky, nebo mlčák. Aka. A podle tebe to znamená. To není aka. Tam to měli po tebe 31. Toto je video pro Ricarda, můžeš mu něco vzkázat. Já vím, že E je tečka. Teď řekne, miluj tě. No Vzkáž mu něco, vzkáž mu něco. Se poblil, ne? Pít Ricarde. Jako ty jsi ani neřekla ahoj. Já mu nebudu dát. Daj mu sube, tak to nechce. Já se vám dělám Ani ahoj, neřekl. Co mu řekneš ty? Já tě neznám, ale jsi blbej.